Ne, já na to koukal, jenom říkám, ty piče, to jako vážně, tyhle bomby tady jedou. Kámo, já čtu ten chat. Já čtu ten chat. Já čtu ten chat. Aby jsme ti mohli zaspívat. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, milý šmoulo. Hodně štěstí, zdraví. Vidíš? Už to trénuju. Abych tam měl ten hlas. Já jsem umřel. Já se nekoukal na HPčka. Promildo! Ty budeš pít, ale ty jsi trochu alkoholik. Já vůbec nevím, kolik si toho mám nandat na ty koule. Tady prostě tak nějak jako zalovíme. Nějak si mázne. Prosím vás, neberte si to osobně, jo? A dobrý. To je fakt dobrý. Víš, to není taková ta agresivní píčovina. Ale je to fakt jak... Dobře, teďka už to možná možná to začalo studit víc. Kurva, ono se to rozjelo, ale... Ale furt je to dobrý. Jako mám tady trošku vedro, takže cítím, že funguje. A navíc on ještě furt chladí. Jak prosím vás vyříte Agáti, že jestli bude dělat TikToky z toho, jak si na streamu mažu koule, tak ji mažu. Spousta chlapů chce takovou tu svini, žádnou tu princeznu, ale takovou tu, která, já nevím jak to říct slušně, protože jsou tady jako mladší diváci, kteří jako to úplně neznají, ale takovou tu řeknu na plnou hubu. Takovou tu, která jako nechce předehru, ale která ti prostě vytáhne péro z kalhot a skočí na něj. Takovou tu svině. Já jsem prej dobrý do pozadí. Wait a minute. Děkuju. Jsem rád, že tě baví, když ti mluvím do tvého pozadí. Nemáš za... By the way, dostal jsem unfollow od Madmongu. Je jiný pocit, že nevyhraju tvá Twitche. JC me rolling. Ten hater. Pardon. Někde už jsem fakt mnoletý, jo. Já jsem fakt dospělej. Mám spoustu mazadla na svěšený šourek. Proč jsem to řekl, ty píčo? Co seš, ty vole? Harry Potter na droga? To? Ne? Shit. Vidíš, mají plácání ptákem očilo na pozdrav, jako kdybych to nepředpovídal. Těž musíš hovorit, že najméně hodnou chvíli. Proč? Jsem nepočula nikdy. Už jsi byla mrtvá, když jsem to říkal. Ne. Jo, už byl jenom Lego. Ne. Jo. Tak máš to. Máš delay. Vidíš, mají plácání ptákem očilo na pozdrav, jako kdybych to nepředpovídal. Ty se na mě seběhly jak ustečení na dávky, ty vole. A tahle rána byla zbytečná. Tahle rána byla zbytečná, jo, to jsem posral, jo. Vezmu ti tohleto, co mi strašně připomíná sadomaso, takový ty, jak jsou, takový ty, jak to říct. Jestli víte v těch filmech, jak mají takový ty sadomaso oblečky, tak mě tohleto strašně připomíná jako takový ty kožený spodňáry. Nevím, kdyby jste nevěděli, jak se ty psi jmenujou, tak tohleto je jedna a to je dva. A když jednoho ztratím, tak furt mám dva. Co to zabolilo? A mně to přišlo jako až jako zraňující to, že mě od sebe takhle odhazuje.
Jestli společně máme problém, jak bychom o něm měli mluvit. Neměli bychom se od sebe odcirkovat. Měli bychom si o tom povídat. Ne, takhle svůj problém nikdy nevyřešíme.